Takže ahoj, jelikož rok 2017 byl hodně, ale hodně trendově zaměřený, tak jsem se rozhodl, že bych pro vás mohl takhle na konec roku dělat video a to, co se mi líbilo v tomhletom roku a co se mi naopak nelíbilo. Jdeme na to. Takže rovnou první věc, kterou bych zařadil do trendů 2017, byl fidget spinner. Len ta malá věcička byla trendem roku 2017 a řeknu vám, koupil si ji snad úplně každý. Lidi si s touhletou hračičkou točili, dělali s ní různý triky, porovnávali, komu se díl točí, prostě s ní dělali úplně, ale úplně všechno. A já jsem se k tomu taky dostal. Takže já bych fidget spinner ohodnotil 8 z 10. Takže další trend roku 2017 bylo Despacito. Tato ta písnička má teďka 4 miliardy zhlédnutí a předehnala náš milovaný Opan Gangnam Style. Písnička hrála v rádiích, v obchodních centrech, prostě hrála všude. A dokonce byla v pár zemích zakázána. A já bych tu písničku Despacito ohodnotil 2 z 10. Takže další trendem roku 2017 bylo prostřeno Kazma. Kazma ve své velkolepé one man show zavedl to, že navedl svého kamaráda Karla, aby se přihlásil do prostřena a Karel předváděl, že má nemoc, která se jmenovala Tourettův syndrom. Jinak omlouvám se, že to asi vyslovuji blbě, prostě neumím to vyslovit. Tato ta nemoc je vlastně to, že z ničeho nic prostě vykřikujete zprostá slova. Tejletej Kazmovi one man show bych dal 8 bodů z 10. A další trend roku 2017 byl B-boy Vojta. No dobře, aspoň jsem se o to pokusil. No dobře, B-boy Vojta to opravdu nebyl, bylo to meme Shooting Star. Já bych tomuhle mýmu dal 10 z 10, protože když prostě máte nějaký okamžik, kam se to hodí, tak to tam dáte a vypadá to prostě dobře. Takže jo, máme tady další trend roku 2017 a ten trend se jmenuje Modrá verliba. Modrá verliba je hra, kde si vlastně nakonec zabijete, takže já bych ji ohodnotil 0 z 10. Takže další trend roku 2017 byl Zemi láva. Tenhle ten trend je vlastně o tom, že když někomu řeknete Zemi láva, tak on se musí postavit někam vysoko, aby se země nedotýkal. Hej, Vojto, no, Zemi láva. Takže já bych tenhle ten trend ohodnotil 6 z 10, protože párkrát jsem si to taky zkusil a někdy to byla docela sranda. Takže jo lidi, tohle to by byly všechny trendy, které jsem chtěl tady s váma rozebrat. A už můžu jenom udělat jedinou věc a to se s váma rozloučit. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, můžete dát like a přeju vám šťastný a nový rok. Doufám, že se vám všechno splní, doufám, že se vám splní vaše sny. Pokud nechcete splnit sen, tak mi dejte 1200 odběrů aspoň do nového roku. Tak jo, to už je opravdu všechno, já se s váma loučím a zatím čau.